dělám to na Pletině. Velký šanko. No tak Počkej, tak ještě teď ne. Ty je tam. Tohle se bojíš? Jo. Tak jo, takže 3, 2, 1, teď. To nevyšlo. Mámo. No, jdeme na chodbu, ne? Tam můžeme na spolu. Počkej, jak ještě jednou zkouška. Počkej, já to dělám asi někdo. Takhle. 3, 2, 1, teď. Ne, to není, to je málo. No víc do večky, on to musí mít sedno. To je můj prezident. Tak Míšanku, hlavně si sedni, jo? Jo, tak jo. Počkej. A počkej, ještě víc si sedni. Víc na nás, ještě víc. Na nás si sedni. Jo? No, to ještě není ono. Ještě víc do zádu, neboj se. A jak to zádu? No, takhle, jo. 3, ty vole, to je takhle. Takže 3, 2, 1, teď. Počkej, Míšánko, zkus to jenom na mě, ale začít. No, sedni ty. Počkej, no. Pojď. Ne, 1, teď. Já to můžu experimentičku. No, momentík, ještě, že mám tu hanbu. Fuh, hele, ale nikdo tam není, ne, že jsme nám zabudl. Hele. Co, hlavně zase bezpečný, jste tady měli nebo policii. Super! Neblbněte hoši, ne? Já nebudu písni na mě, Stačilo. Já nemůžu. To je můj plášť, to budu ne. Jsem babuška Jaguška. Jezdí to potom? No máš na Ježišmarja. Už to bude v Praze. Co děláš? Já si narazil z boky. A Lukáš, jak to jezdí? Ty krávo! To vypadá. Jezdí to pěkně, je? Ale to nevypadá ani to. Dobrý je, čertě, zaj. Králíček Azury, dobrý je. Pojď, já jdu za tebou. Jo! Počkej. Pojď. Já to ještě vidně baví. Ježiši. Musíš to dělat přes ten. Já bych to tady šel smutně.
Po 20 letech. Jaroško, ty máš dneska 20. Vstávej. Už nejsi dítě. Už jste mu Už nejsi dítě. Zakryjeme ho, kluka. Dej mu ručník radši. Kolápu na to. Ne. Jaroušku, chceš něco vidět? Ne, prosím, ne. Ne, další už budu, ne. Mami, kde jsi? Neotáčej se ke mně. Takhle. Slyšel jako převést. Co? Já jsem kopal 4 minut a mají hleda dobře. Tam? Ne, jsi řekl, Všichni si to nějak. Co?